Herzlich willkommen bei der Eröffnung der Ausstellung heute hier in Benešov na Černo an der Schwarzauer. Hned na úvod bych teda chtěla přivítat vzácné hosty. Gleich am Beginn möchte ich einige sehr wertvolle Gäste begrüßen. Velmi vzácným hostem je pan senátor Tomáš Jirza. Dobrý den. Verehrten Gäste ist unser Herr Senator Jirza. Pro nás Benešov opravdu vzácná osoba, rodák tělem i duší, Willy Sandberger. Und für uns in Benešov hier einer der hier geborenen Gäste, es sind mehrere, da Willy Sandberger als Stellvertreter von Ihnen genannt. Vítám tady také svého překladatele. Jo, begrüßen Sie, Frau Bürgermeisterin, auch, dankeschön. A pak tady mám ještě jednoho kamaráda, Helmuta Wagnera, takže taky bych ho ráda přivítala. Und hinten ist der Helmut Wagner aus Koma, der bei der Übersetzung auf die A samozřejmě vás všechny. Und euch alle. A hned na začátku bych chtěla začít myšlenkou našeho největšího rodáka, a to je Josef Gangl, který říkal, že rozvoj národa je možný pouze tím, že si lidé neustále připomínají odkaz předků. Vielleicht beginnen wir mit dem Gedanken eines unserer sozusagen Ikonen, der Schriftsteller Gangl, der mal gesagt hat, die Entwicklung einer Nation ist nur dann möglich, wenn wir also das Erbe der Vorfahren respektieren. Der erste Teil ist gewidmet den Persönlichkeiten aus Benešov, die hier ihre Spuren hinterlassen haben. Tato část se nachází zde v přízemí. Dieser Teil befindet sich hier im Erdgeschoss.
druhá část je věnována letem 1944 a 49. Samozřejmě to byl Deutsch Benešov a Benešov nad Černou. Und der zweite Teil dann ist der Zeit gewidmet von 45 bis 49, wo dann der Übergang stattfand von Benešov zu Benešov nad Černou. Věnuje se především teda odsunu Němců a dosídlení Benešova jako takového. Wo auch eingegangen wird auf die Aussiedelung oder Vertreibung und dann Neubesiedelung durch die Bevölkerung, die dann gekommen ist. Takže druhá část se nachází v horním patře této budovy. Und dieser zweite Teil befindet sich im Obergeschoss dieses Gebäudes. Při přípravě této expozice jsme naráželi na to, že náš Benešov nad Černou má až fenomenální nádhernou historii a jsem vděčná všem, kteří na této expozici s námi spolupracovali. Und bei der Vorbereitung dieser Ausstellung sind wir drauf gekommen, dass Benešov eigentlich eine phänomenale Geschichte hat, von der wir gar nicht so viel wussten und das war ganz interessant. Historie je samozřejmě velmi široká, takže my jsme do této expozice mohli zařadit pouze část a věříme, že teda budeme pokračovat i na další části a budeme ji pořád rozšiřovat. Diese Geschichte war so umfangreich, dass wir natürlich nur einen Teil davon hier präsentieren können und hoffen, dass wir in Zukunft auch anknüpfen können und auch die hier noch nicht gezeigten Sachen jetzt. Lidmi, kteří na této expozici pracovali. Gerne möchte ich euch bekannt machen mit den Leuten, die geholfen haben bei dieser Ausstellung. Mám tu nápovědu, abych na někoho nezapomněla. Sie hat einen Schwindelzettel, damit sie auf niemanden vergisst. Jedním vlastně, kdo nejvíc práce odvedl, byl Pavel Mertl, kterému chci poděkovat, ale bohužel nemohl dnes přijít. Einer davon, der sehr viel geholfen hat, war der Pavel Mertl, den sie extra danken möchte, den kenne ich auch, der heute aber leider nicht hier sein kann. Pavel Mertl je člověk, který se snaží, aby vše bylo historicky podloženo a když na něco přijde, tak vždycky objede všechny archivy, jede do Prahy, vše si řádně zjišťuje, já si tohohle velice vážím a doufám, že nám bude moc pomáhat i nadále. Ja, Pavel ist ein Mensch, der also sehr genau die historischen Quellen immer studiert und immer wenn er was herausfindet und das Gefühl hat, da stimmt was nicht oder was, dann geht er in die verschiedensten Archive und forscht ganz genau nach und das ist eine wichtige Sache und wir hoffen, dass wir in Zukunft wieder mehr mit ihm zusammenarbeiten können. Mezi další osoby, které se podílely na této expozici, je i pan Radek Ocelák. Weiter hat sehr geholfen der Radek Ocelák. Který se zabývá především reemigrací Slováků z Rumunska a Slováky z Rumunska jako takovými. Der sich sehr intensiv beschäftigt mit der Geschichte der Slowaken, die aus Rumänien hierher gekommen sind nach dem Krieg. Dále to byl Jan Mareš, který založil pro nás velmi zajímavé webové stránky Kohoutí kříž. Weiter der Herr Jan Mareš, der in Budweis im Rahmen der wissenschaftlichen Bibliothek dieses Projekt Kohoutí kříž, Hannenkreuz, aufgebaut hat. Pak to byl Wilhelm Sonnberger. Selbstverständlich der Willi Sonnberger, der hier ist. A já ho bych chtěla, aby přišel ke mně. Der möge bitte hervorkommen. Protože ten je tu osobně a osobně bych chtěla za všechno poděkovat. Vielen Dank. Tak ona ho bude vidět, a bez ní by to taky nebylo. Jedna. Tak se mi to děkujeme moc. Děkujeme. Pokládali k expozici různé materiály, tak mezi ně patřil Štefan a Markéta Čajanovi, taky bych je chtěla sem pozvat a poděkovat, pojďte ke mně. Jetzt nennt sie noch ein paar Leute, die geholfen haben beim sammeln verschiedene Objekte für die Ausstellung. Já vám moc krát děkuji, protože udělali spoustu tady, protože jsem ráda, že přišli a na této expozici nás doprovázeli po celou dobu. Leuten möchte sie extra noch wegen danken mit einem kleinen Geschenk. Dále to byla, samozřejmě byly to různí překladatelé, grafici, takže já je tady mám taky napsaný, dokonce firmy, které se na tom podílely. Takže dál to byly Růžena Bratová, Kristýna Kortyšová, Růženka Lepšová, Růžence dále Vidíčku, pomáhá to Slava Lauterbachová. Ta nám pomáhala s překladem, tak pojďte ke mně. Mám také poděkuji. Dřímu tady pracovní oddřel pan místostarosta Marian Malák, ale my si poděkujeme potom ještě. Die härteste Arbeit so nebenbei musste der Herr Vizebürgermeister machen, aber der Dank kommt dann extra. Dále to byl pan Pavel Jaloševský, to byl grafik, ten myslím, že tady někde mezi náma je, nebo už odjel, to nevím.
potom firma Sarper, EM Grafika a v neposlední řadě byl vedoucí týmu, velkého týmu. Du bist nicht zuletzt der Leiter des Teams. Kdo mě nenechal v noci spát, kdo mě tady naháněl. Kdo to chtěl dotáhnout do zdárného konce, kdo chtěl, aby ta historická expozice opravdu vypadala tak, jak vypadá teď, tak to já musím poděkovat svému manželovi, protože touto prací, takže já hurá po dnešní dílu, už zase žijeme v normálu. Okay, also die Ehe war ein Dreivierteljahr lang geprägt durch die Vorbereitungsarbeiten dieser Ausstellung. A aby tato expozice historická byla zahájena tak, jak se má, přestřihnutím pásky, já bych chtěla poprosit právě Willyho Sonnbergera, aby nám přišel. Um die Ausstellung auch ordnungsgemäß zu eröffnen, wie trotz dem Brand das durchgeschnitten wird, versucht die Frau Bürgermeisterin des Willy Sonnberger zu kommen, um das durchzuschneiden, dieses rote Band. Tady Willem, kdyby nám chtěl něco říct, ale myslím si, že tato expozice si opravdu zaslouží slavnostní zahájení a nejvíc si to zaslouží zahájit právě Willy Sonnberger, protože on nám dodává nejvíce historických materiálů o Benešovu a jsem za to velmi vděčná. Děkuju. Es sind auch noch einige Leute an Sprachenakt, vielleicht auch der Willi, dass er so sagt, aber er verdient sich wirklich, dass er sozusagen diesen Akt durchführen darf, weil er die meisten Materialien, die er wirklich im Laufe des Lebens gesammelt hat, und so ist. Senatorovi, panu Tomáši Jirzovi, versucht die Frau Bürgermeisterin, den Senator ein paar Worte an uns zu richten. Dámy a pánové, dobrý den. Já jsem přišel pochválit vaši paní starostku, protože je to chválihodné a obdivuhodné, jak hledá kořeny Benešova nad Černou. Víte dobře, že dělám taky starostu. Pro mě je to samozřejmě mnohem jednodušší, protože nám to Schwarzenbergové popsali prostě 500 let zpátky, tak to jenom popisujem, ale ta práce Benešovy je mnohem, mnohem smutnější. Já už se informativně, takže jak jsem informovala, v této části přízemí jsou osobnosti. Nahoře v patře najdete tu další historii 44 a 49. Pak bych vás chtěla upozornit na knihu, která je připravená, takže můžete psát, buď jestli se vám to líbilo nebo nelíbilo, nebo co ještě byste nám třeba doporučili, budeme velice rádi za vaše podněty a náměty, takže prosím vás, napište si něco do knihy, podepište se, bude to zvětšněno a bude to tady zase historicky založeno a jednou bude se povídat i o vás, tak určitě to tam napište. A další věc je samozřejmě občerstvení, teď se tu v klidu pohybujte, dejte si zákusek, dejte si chlebíček, máme tři bufety připravený tady dole, jeden v zasedačce a jeden nahoře. Ještě bych chtěla upozornit, nahoře máme připravený betlémek od našich dětí z naší keramiky, kde oni tady pro nás připravili, aby nám to tu strášili, takže jděte se na to podívat, je to velmi hezky připraveno. A ještě si jsem na něco nezapomněla, nějaká nápověda, myslím si, že to je asi všechno. A ještě teda dole, co jsem si teda ještě nevzpomněla, tak jsou ty brožurky v němčině i v češtině a ty si můžete odnášet. Je tam jedna část i druhá část, každá brožurka je označená první částí, druhou částí. Das gerade entsteht durch Eintragungen jetzt von uns und euch. Also wenn ihr Vorschläge habt für die Zukunft, was wir machen sollen und so weiter, schreibt euch hinein. Klingt ruhig auch in Deutsch, kein Problem. Und dann gibt es noch einen Krippball oben zum Anschauen. Já bych chtěla teda ještě požádat Štěpánku Čermákovou, aby nám ještě zahrála jednu píseň a jenom chci říct Štěpánce, že až se vezme tu brožuru, tak v té brožuře je také psáno o jejich pradědečkovi, o panu Novákovi, který se zasloužil o tu poválečnou dobu tady v Benešově nad Černou, takže ty jsi takový potomek, tak i tebe se ta historická expozice týká a děkujeme za překrásný sklad, kterou se nám nahrála na začátku a přejeme Štěpánce, aby se jí dařilo, protože je velmi nadaná. Takže ještě jednou děkuju, zatleskám ještě Štěpánce. Nabídněte si, dejte si nápoje, jídlo a já vám všem děkuji za pozornost. Panu senátorovi za návštěvu. Ještě jednou a
můžeme se rozejít, můžete si povídat, jsou tam dvě stolečky, můžete se posadit, jíst u toho, kdy a někde tam byla ta fotka, je větší Mária. Já myslím taky, ale našla jsem tu starou Mondykovou a ještě na moje močička je ve svadební taky takhle kroje. Já už tu budou je bál, ona byla kustová. A česká tam to je? Taky česká? Ne, no ale to jsou osobnosti, ale to nemám 44. Já mám obě, ale jedna je česká, jedna je česká. Ne, ne, já mám český, já jsem dělá. A tady tu druhou se ptám, jestli je tady, no a ty si asi nepamatuješ Mondekovou starou, to je dole. No Mondekovou já pamatuju starou. Tohle je Mondeková dole, jak bydleli. A tuhle nevím. Měla tady české balery za lího. Jako ten ti pěkně vyběh, víc si mám hrát. To je vlastně, že je probíjen. To byl tatínek tady Padačána. Oni když ve 48. přišli v té další várce z Rumunska, v tom naší transportu, tak takhle si potlačovali svoje zavazadla, aby se jim nestratilo a tady dneska mu stalo zbylo. Ten kufr je to jenom a takovýhle cedulky, to jsou originál cedulky, měli zase jiní na těch zavazadlech a tady třeba se Anna, otec, matka, měli tam razítka z Rumunska a také to měli originál. A tohle všechno, co jsou tady vystavené věci, tak to jsou věci, buď které oni si přivezli, kromě toho harmonie, to se požijou ve školách, ale tohle to je tam to, co si přivezli, a nebo co si tady požili a používali to hned, když to bylo 46. a 49. to tady docílovali. Já teď nemůžu, to někdo píše kdo jiný. Já vím, Kučák a Pucák, já to znám. Jsem nikdy neslyšela, ale jenom velice, ono se to tak jmenovalo, opravdu.
to je původní název. To, já jsem to nikdy ne, nikdy jsem nikdy neviděla. Takže to bylo někde Benešov a někde mezi. Ne, ne, ale ty pokorice jsou. Andrej je původný, výraz Andrej je po česky. A že bychom z toho viděli někdy v budoucnu, že bychom to použili, aby hledali jsme nějaký světník našich předpůsobů. Jo, nemám tu moji malou, kurňa, tady. Protože pardon, že jednočka byla ta stěna věnovanou panu Wilhelmu Soubert, jo, vidíš, tamhle ten je tady obvykový, takže je to škoda jako to tady udělat Thank you.
jako... Ta střelnice byla potom první skálko. Tu fotku má... Já si budu ráda přišli školou, který tam je paměť. Oni mě to pochali na baráky. Ale paměť teď se budí na to školou baráky. No, má tu fotku. Já mu říkám, já ti dám 1000 korun, ne, a ti nedám. No, jsem se tam. Myslíš, že to je i Stifter, die Stiftermühle, das ist das. Gabriela. St. Gabriela, das Holz. Das ist das Gangl-Gasthaus. Sparkasse. Und das Haus da links, das ist das Haus von meinen Kollegen. Mhm. Ja. Das ist mein Onkel, mein Vater. Das bin ich. Der Kleine. Gusel Hans. Mein Onkel. Auf links. Das ist ein altes Foto. Bei Einmarsch der Deutschen. Dort, wo das niedrige Haus, das ist unser Haus gestanden. Mhm. Meine Cousine Irmgard, mein Vater bei der Blasmusik, WLAN. Taxiunternehmen. Ich habe früher in den 90er Jahren war ich ja 27 Mal herinnen und habe fotografiert. Hier bei dieser Tür hat mein Onkel bekannt gegeben, dass der Willi geboren ist. Die Antje hat ein Kind, hat er gesagt. Das ist eine tschechische Kompanie. Bei Umbruch. Das Badehaus. Das ist meine Frau, meine Tochter. Hinlein in Benischau. Da marschieren die Tschechen ab. Damals war schon Hakenkreuz auf dem Kirchturm. Ne? Kuschel Hans. Wer ist denn das? Kuschel Hans. Ah, Kuschel. Du willst ich bitte. Du bist da hin. Wir vorne her. Ja, was ist gut. Servus. Kriegt ihr denn mal Einweihung? Das ist die Schule, ne? Das ist die Schule. Öffnung tschechische Staatsschule in Deutsche Benischau. Deutsche Benischau. Eine Flasche. Das ist Benischau Bier. Ich habe eine Kapsel noch von oben. Aha. Sodawasser. Das sind die Leute, die ich habe mit Bürgermeisterin und Kinder. Mein Onkel Karl Hofellner. Pascha Picker. Musik. Mhm.
Das ist der Stempel von 1945. Mhm. Den Gummi hat ein bekannter Mann herausgeschmuggelt, im Rock eingenäht und 45 herausgeschmuggelt. Jetzt habe ich ihn. Ich habe ihn. Mein Onkel und meine Tante, Cousine Wally. Hier stand mein Haus, wo die Garage ist. Meine Frau, 1968. Das ist der Dings, Relief, Aschengasse. Flugtag. Kleppen. Feuerwehrhaus, altes Feuerwehrhaus. Ja, das erinnere ich mich noch. Beim Brücke. Da war ein Soldat gefallen. Begräbnis. Fasching. Da marschieren die deutschen Soldaten weg und österreichische Soldaten war die Ablöse. 38. Das ist die Hammerschmiede, was jetzt weggerissen ist. Hofmühle. Ja, es sind viele Fotos, alte Fotos von Seidel und Wolf. Ja. Da habe ich einmal Stempel, hauptsächlich Stempel aufgenommen. Was weggerissen war Schlittenpartie. Das ist Glas von Bucher, von Silberberg. Hier liegt Glas. Links Großvater, Museum in Benneschau. Onkel. St. Gabriela. Der Kuschel, ja. Lauter junge Mädchen. Das war früher Sparkasse. Nach St. Gabriela. Das war ein großer Brand. Sind 21 Häuser abgebrannt. Das ist das Freikorps. Das war Haus von Bödel, sein Onkel. Da ist Wolf gefallen. Die Schießstätte. Schießstätte im Stiftertal.
Povedal. Vnuk, když se dověděl, jaký velký peníze mohl být, a ještě se jednou, tak jsem o to začal zajímat. A to si samozřejmě hledal, že mi řekl, že dostanete tím, že budete pracovat, a dostanete pro nás ještě takovou přílohu. To jo, to můžeš jednorázovou, že chceš dělat půl. No tak on měl jednoho z nám, který dělal půl, nechal si to vyplatit, pak čas byl hodně. Dostane firma, která tě zaměstná, jako by s tím, že jsou zaměstná, a dětka už nemohou přijít, a někdy jí několik neudělá. Tohle mi nepotřebuje.